Cápek, co se jmenuje Mohmoliony, má dlouhý meč a dokonce s ním, no, jakž takž umí zakázet, takže to je. To bude přece úplně v pohodě, stačí se natáhnout. OK, tak to zkusíme znova. Dámy a pánové, vítejte u hry, která se jmenuje We Who Are About To Die. Je to hra od jednoho vývojáře a pokud jste hráli Dominu, případně všechny tyhle podobné hry, tak zde to bude velmi stejné. Mě to osobně nejvíce připomíná stařičkou hru, která se jmenuje Ex Anima se jmenovala. A víceméně zde budeme gladiátor v Ludusu, budeme trénovat a bojovat a budeme se učit zacházet s mečem. No a tady tenhle fešák nablízkaný jsem já, nablízkaný, protože má plešku jako nikdo jiný, na které by se dalo krásně bruslit. V tuhle chvíli máme nějaký gear, který je velmi, co já vám budu nalhávat, není to nic moc, já si tady jen zvolím long cloak, abychom vypadali poměrně dobře. A to je celé. V tuhle chvíli, dámy a pánové, mám tady tuhle zrezivělou díku a to je všechno. Máme házecí meč a puku, což je taková díko mečovitá věc. Máme tady samozřejmě věci, které bychom si mohli koupit různých kvalit, ale bohužel na to nemáme. Já bych strašně rád řekl, že si můžeme jít teďka do menu a tady můžeme si najmout nějakého toho healera a můžeme se potrénovat a tak dále, ale já nemám ani floka. Abych získal peníze a přízeň těchto patronů, budeme muset, dámy a pánové, bojovat. A boj v téhle hře funguje vážně, vážně fantasticky. Takže půjdeme se podívat a my si můžeme vybrat, proti komu budeme bojovat. Máme tady ten prostřední, což je 1v1. Máme tady ten střední, respektive ten vpravo, který vypadá, že je level 2. A pak tady máme tenhle záhadný, kdy nevím, do čeho půjdu. Možná to je 1 versus 2, možná to je, Bůh ví, co, můžu utratit peníze, abych zjistil. A je to 1v1, ale je to level 2. Dámy a pánové, já jdu rovnou do bitvy, abychom se podívali, co nás čeká. A souboj v téhle hře funguje fantasticky. Podle pohybu myší švihnete zbraní, podle toho, kam míříte, můžete nepřítele zasáhnout, můžete dokonce házet zbraně, používat štíty. Je toho tady opravdu velká hromada. Takže dámy a pánové, ale teď se úplně uklidněte. Protože v tuhle chvíli, dámy a pánové, cítíte to nadšení, cítíte tu atmosféru, slyšíte, jak mi bije srdce. Není to úplně ono a já jakožto proklatý kriminálník to nebudu mít úplně jednoduché, nemám ani štít, bylo by super si ho koupit, ale uvidíme, co náš nepřítel nabídne. Ok, je to člověk, není to nějaký tygr, podíváme se, tady na zemi není něco důležitého, není. Takže, jak se bojuje? Víceméně pravým tlačítkem můžeme blokovat, když se mi podaří kliknout na tu jeho zbraň, tak to bude úplně nejideálnější, je tady hodně pachu, takže to je trošku takové nepříjemné. Blokování jsem si hrál fotbálek s nižší hlavou a teďka ho trošku švihne. Dobře, chtěl jsem říct, že on mě švihne. Teďka mu lehce pozdravíme tu jeho klec, co má na hlavě. On má úplně brutálně dobrý meč. Tak, pěkně mu vysvětlíme, že takhle se to tady u nás dělat nebude. Přes hlavu bych chtěl. Neboj se. Krásně jsem to vymyslel. Zkusíme ho bodnout. Já mám takovou malou rychlou zbraň, musím si dát velký pozor nejenom na životy, ale i na výdrž. Pích a předchází pád, výborně. Opat, já děje se, jak tady fejkuje, ale nedopadne to dobře. A do žeber. Tak se mi to líbí. Teď jsem se díval na svoji staminu a nepřišel jsem o to. Pravo dole, dámy a pánové, můžete vidět ještě jednu velmi důležitou věc a to je přízeň davu, jak moc je to baví. Což znamená, že já teďka vezmu a švihnu, počkej, útoč. Dobře, já dračnu zpátky, já švihnu a hodím, tak jsem to zahodil někam úplně pryč a dám úplně, jo, co to bylo? A někdo mi hodil tyčku, možná viděl, co tady provádím a chtěl, ať to nemám tak těžké. Takže uděláme to takhle, já bodnu, hodím, netrefil jsem se, vezmu si tuhle, to někdo ukradl z lodi, ale tam je nějaký, počkej, ale když tohle hodím, pěkně, trefil jsem, ale tady máme nějaký gladius. Tady máme nějaký mečando, výborně, s tímhle mečem umím zacházet, to už bude větší sranda. Do hlavy, plesk ho, krásně, ještě jednou, jenom mi takhle chce bodneme do žeber, došla mi stavka, nebodnu nikoho, kopa do mě budeš. Tenhle sápek je úplně nesmrtelný, on má fajn dobrý gír, já nevím, jestli ten meč, co mám já, je ze dřeva. Nicméně mi přijde, že je takové ty pěny, cosplayerské. Tak pojď, panáčku, já už mi to, přiznám se, že mi to nebaví a každý hit, který dostanu, si pak budu muset vylečit a to můj zubař nebude mít radost. Takže bych byl velmi rád, kdybys mi dal ten elfský meč, co máš ty, abychom se mohli dostat zase někam dál. A teďka z druhé strany, zrada. Tak, bodneme. Výborně. A první souboj je hotový, já si ještě zkusím, já nevím, jestli si ho budu moc nechat tenhle meč, ale definitivně si ho nechám. Přišli jsme o třetinu životu, to nám vůbec nevadí, protože hra je roguelike a tahle postava je od začátku odsouzená k neúspěchu. 1994 se narodil můj brácha a 1606, já nevím, co se stalo, nic moc asi zajímavého, protože to nepamatuju. Máme level 3. Ideální. A my se teda můžeme vrátit. Vidíme, že jsme udělali nějaké dobré věci. Když bychom na sobě měli nějaké cool itemy, nějaké speciální helmy, bylo by to super. Získali jsme teda nějaké peníze a slávu, výborně. Treatment můžeme se teda vyléčit, protože jsem dostal trošku přezdržku, ale to půjde. A bohužel ten meč, který jsem získal, si nechat nemůžu. Nicméně máme tady dva nové meče.
Takže se podíváme, co zde máme. A máme tady Godly Match. Oh můj bože. To je ale zbraň, kterou ukul sám Odin. Nicméně mi si bude muset vystačit s tady tímhle flailem, který by teoreticky měl být lepší, než ten můj proklatý všivec, který mám. Takže si to switchneme a máme tady tenhle palici, se kterou jsem ještě nehrál. Ale to nám vůbec nevadí, protože my půjdeme do utility menu a očividně se budeme specializovat ne na jeden. Je to, počítá se jako jedna handed mace? Teď si úplně nejsem jistý, je to macka? Je to jedna handed macka, takže v tuhle chvíli budeme trénovat jednu handed mace a koupíme si dva training accessories, což jsou víceméně, já si to představuju jako ručníky, víš co, a na, takové ty teplé vlhké ručníky, co ti dají v letadle, tu druhou nebudeme dělat nic a musíme si dát trošku jako méně intenzivní, ať to spotřebuje jenom ty dva training geary a v tenhle moment to teda získá nějaký ten skill. V rámci charakteru by možná nebylo věcí, aby jsem se vyléčil, takže si někoho zavoláme, halo, druhý už mě bude stát 1000 goldů, takže si budu muset dát velký pozor. Nicméně, to je víceméně to, co tady máme, zvládli jsme to krásně, no a dámy a pánové, já tady prodám ten nesmysl, co mám tady a přemýšlím nad tím, že si koupím botu. Nicméně botu nemám, takže to neudělám vůbec nic. Jdeme na další souboj a nemám nejmenší tušení, co mě čeká, takže si to aspoň trošku revealneme. Já bych chtěl nějaký many versus jedna, ne, já bych chtěl jedna versus many. Já bych chtěl já versus spousta lidí, protože to je velká sranda. Tady za to dostane 1900, berem, tohle vypadá jako složitá záležitost, všechny ostatní jsou level 1, vzhůru do akce, 1v1, jak kdyby to bylo jakože vícero nepřátel proti mně, no já bych běžel, protože tak se to může hrát. Vy jakožto samozřejmě v rámci tohohle, to byla ale nablízkaná socha, viděli jste ho? V rámci tady tohohle samozřejmě můžete investovat do své postavy jako kupovat si nové itemy a podobně, ale taky můžete investovat, no bože, to je nějaký Ragnarok, můžete investovat i do vašeho nadcházejícího, kterého eventuálně nevyhnutelně získáte. Tak, jsem tady, tenhle cápek má štít, to nás bude pain. Tak, já mu řeknu dobrý den. Bylo by super, hele, co to je? Touchband, tož tak ale. Opatrně s tou díkou. Opatrně, výborně, dáme si target, ať tady nedělám také psíkusy. Tenhle cápek, on zabil nějakého, co? Co to bylo s tou rukou? Co to bylo? Samozřejmě záleží, kde stojíme, jak rychle mávneme rukou. Všimněte si, že když já švihnu pomalu, počkej, to tady zkusím vyblokovat, jen tak se ho dotknu, weapon speed 8, nuda. Ale když mám taky flik, akorát se musím trefit. Když to takhle fliknu, akorát se musím trefit, flikneme. Já to dokážu jednoho, neslibuju. Flik! 31. Takže záleží, jak chceme útočit, kam míříme, jakým způsobem máme stamku a podobně. Plácnu ho, hej! Já tady platím za toho doktora, který mě léčí. Ale, kdo pak tady přišel o meč? Komu? Počkej, ho musíme vyzounovat, on vzal ten žbán. Už si ho našel zpátky ten meč, on nějak blbě zahodil. A normálně po mně hodil žbán. Pánvička, co je tohle, Team Fortress? Hej, bez toho štítu se nehraje moc dobře. Já čekám potomka. Tvoje zbraň se brzo rozbije, neboj se, mám tady pánvičku, jsem úplně v pohodě. Tak, a teď mi úplně uletěla moje zbraň, nicméně vidím tam meč. A... on po mě hodil ten svůj meč, to je ale trouba. Počkej, kde to je? Já si to vezmu. Ty máš pádev, co uděláme? Nic moc, našel nějaký. Kde jsi to vzal? Počkej, ale bych si strašně rád. Já pojím hodím tuhle srandu. Počkej. Nevyšlo to. A tady meč. Tak, a teď mám konečně pořádnou zbraň. Ty máš pádev, já mám meč. Uděláme si nějaký steak, co ty na to? Protože mám těžké chvíle, kdyby se někdo chtěl zeptat, jen tak mimochodem. Aktuálně jsem celý od krve a on mě tady nějaký neandrtálec mlátí pánvičku. Nevadí. Tak, došlo k nějak, oh, ty vole, takový tyčoun, který mi rozbil prvním hitem, dobrá. Hej, tak co to je za fight, pojď bojuj. A zpět k pánvičce, vidím, rozumný pán, nějaký kuchař asi. Ne, ale jsem to nevyblokoval. Ježíšmarja, on je zadělaný jak želva, musím si koupit nějaký štít, dámy a pánové. Jestli se z tohohle dostanu ven se všema zubama a hlavama, tak slibuju, že si koupím, promiň, ne meč, štít jsem chtěl říct. Konečně, ty brdo, toho jsem pižlal jak to maso, které tím udělal. Co to je? Šváby? Nebo konfety? Nikdy jsem to nepoznal. Ale pánové, vyhráli jsme, ale řekněme si na rovinu, tohle nebyl ten můj nejkrásnější, nejlepší výhra, to jsou moji patroni, podívejte se na něj, každý se střílí něco jiného, každý umí něco jiného, tenhle vypadá trošku, no jak to říct, slušně intoxikovaně a máme nový rank. A teď si můžeme vybrat, buď to boostneme další postavu, která bude mít více peněz, anebo tuhle postavu. No já si vezmu tuhle postavu nějakého dalšího bastarda, to mě vůbec nezajímá. Stick and Stones, máme tady nějaké eventy, já jsem teda zraněný, super, nic se nedá dělat, přišel jsem o 13% životu. Dostali jsme teda nový meč, nebo co to je? Ne, to je nějaký úplně kopí, a je, to jsme se nedostali nikam. Pořád jsme tam, kde jsme byli. Podíváme se teda, co si budeme moct koupit, no hlavně se vrátíme zpátky a mě by zajímalo, jestli se můžeme vylečit. Dobrý. Zkusíme to ještě jednou. Dobrý, 63 životů. Pojď, všechno, co jsem měl, jsem vyplýtval.
a tyhle věci bych si stejně nemohl koupit, takže to je úplně jedno. Co my můžeme udělat, je zainvestovat náš fame, abychom vydělali nějaké peníze. Což znamená, že já, když mám 1000 fame, tak já můžu napsat, já bych chtěl utratit 1000 fame a získám zhruba 200 goldů, což není moc, ale možná, ale myslím si, že ne. Ne, ale kdybych, jo, tak ano. Půjdeme tam s tím, vzhledem k tomu, že si nemůžeme koupit štít, půjdeme tam s touhle tuškou, co myslíte? No tak dobře, jak kdo říkal ne, tak má smůlu. Zkusíme si dát nějaký jednodušší fight, protože já to tady tak trošičku jako neustále, jak to říct, slušně prohrávám. Půjdeme bojovat 2-1, to jsou většinou velmi, velmi easy fighty, ale já přesně takový potřebuji, abych se trošku zregeneroval, víte co? Tady tenhle holhlávek je tady se mnou, on má brutálně dlouhý meč. Wow. OK, to půjdeme. Budeme tým plešatých vítězů. A definitivně nepůjdu. První běž. Běž. To bude dobrý. Tak. Tady tenhle cápek je polonahý, to bude dobrý. Já budu bodat. Já budu prostě píchat. Vůbec s tím nejde píchat a absolutně jsem se unavil při prvním hitu. No tak to je tragédie. Já prostě tím vůbec neumím útočit, ten týpek. Víš, že to má bodec na konci. A tak jsem mu to vysvětlil. Dostal do hlavy. Tohle nemá šanci vyhrát. Ale ne. Viděli jste, jak nám vzrostl ten fame? Davy jásají. Jasy dávají. Teď. Tak teďka Davy nejásají. Teď jsem říznul toho mého kamaráda. Tak pojď. A ještě. A Doledvin. Tak, ale teď jsem mu zatočil s hlavou. Dámy a pánové, tenhle souboj byl super jednoduchý, ale to je dobré. Měli jsme šanci na nějakou tu rekonvalescenci. Moc to asi nedostaneme, ale tak jako něco málo. Je to poměrně dost, já tady vymýšlím. Tak, můžeme si dát nějaké peníze, anebo si můžu dát movement skill. Ne, já bych rád ty peňauze, to bude aktuálně dobré. Poměrně jsme se vyhýlovali, já potřebuji nějaké věci. Ježíšek, já potřebuji nějaké věci. Impresivní meč za 14 000, ten si s dovolením nemůžu dovolit, ale meč, který vypadá dobře, a dokonce vypadá, že by mohl být nějaký takový použitelný se štítem, definitivně ano. Takže, to je teda dobrý, podíváme se, co tady máme dál. Máme tady nějaké nárameníky, které já na sobě teďka aktuálně mám. Tyhle stojí 600, to nepůjde. Dobrá, zainvestujeme trošku do tréninku, životy budou v pohodě. Já bych hrozně rád měl štít. Nebudeme teda dělat mejsky, ale budeme dělat tohle, dáme si tady se štítem, půjdeme takovou, ne, spír ne, ale dáme si shield. A budeme, koupíme si 6, takže si dáme těžce intenzivní. To je ten v podstatě ten nejintenzivnější, který můžeme udělat, navíc stejně nemáme peníze. No a teďka to bude takový jako rozhodovací bod, jestli to ta moje postava vyhraje, pokud ano, tak si zaslouží štít, pokud ne, tak asi si zaslouží potomka. Co tady máme, podíváme se teda na, nemám už žádné peníze, nemůžu, počkej, nebych chtěl zjistit, proti komu budu bojovat. Zkusíme tohle, to bude sranda, nevím proti komu budu bojovat, ale to bude sradnější. Já doufám, že v rámci téhle hry úplně jednou, tak já budu proti Tomášovi, jo, a kde je Tomáš, no je to lev. Takže uvidíme, co to bude. Teďka pořád nevím, zatím ani nikoho nevidím úplně. Jo, tak to je Tiger, super, ale já vypadám teďka dobře, vypadám fakt nějaký samuraj. Tak, jeden cápek. Můžu zůstat tady? Ne, mě to tam pušlo. Ne, jich je tak 50. Já nemám štít, to bych i se štítem podle mě nedal. Dobrá, máme pár věcí, jak tohle můžeme vyřešit. Důležité je blokovat, oni si budou dávat hity navzájem. Jako tohle nejspíš nedáme, ale budeme teda se vší silou snažit. Musíme na to hlavou a vzhledem k tomu, že já mám takovou plešatou hlavu, tak to bude trošku náročnější. Tak, pěkně, pohybujte se navzájem. Tady někdo po mně hodil zelí, děláte si srandu, já zelí jíst nemůžu. Tak co je, Dave, už mi hodíte nějakou desku od barelu, mi to je jedno, něco mi dejte. Furt ne? OK, jo, pohodě, však jsem, mám se dobře. Kristo, no, co se stalo? Pojď, je to dobrý, dámy a pánové, mám se velmi dobře. Pořád žiju, update. Tak, jeden je dole, výborně, ani jsem nehnul prstem. Teda ne, nehnul prstem, vyžaduje to zásadní koncentraci. Přesně takhle doufám, že to vyhraju. Já potřebuji, ať umře jeden s tím štítem, až se za mnou někdo ťukne, já si vezmu ten štít a hned to bude lepší. Dobrý, dva jsou dole. Už zbývají jenom dva. Pojďme, hoši, to dáme nějak, ne, to by byla sranda. Tak, konečně můžu začít trošku útočit. Už nám tady začíná, tady ležel na zemi štít, já jsem se ho nevšiml. Tragický nedostatek. Tak, ok, to bude, pojďme. Tak, capek dole, beru si štít. Zázuju zbraň, beru si zbraň, dej mi nějaký kver. Nějakou devítku. Myslím, že to je ta stejná zbraň a pojďme, ten zadek, ten týpek má zadek nějakou tyčku. Tak počkej, já musím nějak se na nějakou lepší zbraň, protože tohle se chvilku zruší. Nějakou, ok, pánev, bude se zatím stačit, mám jeden hit, který můžu dostat. Ale ne, on mi rozbil to je tak, proč to musí být tak těsně, on má tak dva hity, než bude mrtvej. Opatrně.
Ne, on po mně hodil nějakou blbost a hodil mi to do kolena. Já jsem to skoro měl. No, ale tak to je věčná škoda, protože tohle byl dost dobrý run. Tohle jako si musím říct, že se teda povedlo na to, že jsem fakt neměl nic. Nevadí, týpek, který se jmenuje Titos. A na to já říkám, proč ne? Pana Titose budeme krásně trénovat v meči a štítu. Vyhrajeme jeden souboj. Vyhrajeme i ten druhý. A samozřejmě i ten další. V tuhle chvíli se z nás stal poměrně dobrý gladiátor. Máme tady nějaké, mám nějakou slávu, nechci to jako přehánět, ale na Instagramu mám 4 followery. Takže jde to, myslím, že zase si založím nějaký e-shop. No a v tuhle chvíli si troufám, dámy a pánové. V tuhle chvíli začínám být takový jako nacítěný, rozumíte mi? Pit fight, všichni proti všem, anebo level 5, 2 lepky, brutální věc, zlá, zlá, zlá. A nebo Sterak versus 1, 2, 3, 4, 5 za 8200. A já si nemůžu pomoct. A teďka, byl to dobrý nápad, nebo to byl špatný nápad? Co myslíte? 1, 2, 3. Čtyři. A pan s rýčem 5. To bylo celkem v pohodě. Byl jsem trošku i takový jakože troufalý, takže jsem se nechával párkrát hitnout, jen abych navrátil. Dámy a pánové, jsem gladiátorem největšího ražení. Tahle hra je velmi zajímavá v tom, že já to beru jako takové, nechci říct prázdné plátno, ale taky vánoční stromeček, který už v jádru vypadá dobře. A já jenom už teďka čekám na to, co vlastně vývojáři přidají v tom, respektive ten jeden vývojář, co to budou ty baňky a ty světýlka, co budou ty další srandy, jakožto ozdoby na tomhle stromečku, protože seriózně, základ je to naprosto fantastický a myslím si, že už teď v tom dokážeme utopit hromadu hodin. Doufám, že se vám tahle hra líbí, pokud máte zájem si ji zakoupit, v popisku videa najdete odkaz na Steam. Děkuji mnohokrát, že jste tady dneska se mnou byli, doufám, že vás to bavilo, mě to teda definitivně bavilo, mějte se krásně a zatím čus.